Dobrý večer, vážení posluchači, nebo spíše pozdní odpoledne. Dnešním hostem Svobodného rádia Studia Beta je pan poslanec z SPD Radovan Vích. Já volám pana poslance Vícha, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia z Liberce. Dobrý večer i vám, pane poslanče. A hned se dám k tomu, co by mě zajímalo. Vy jste byl teď na posledním volebním sjezdu SPD zvolen do vedení SPD. Co to znamená pro vás jako pro člena tohoto hnutí? Víte, pro mě to je velká, jako bych řekl, odpovědnost, která mi byla daná. Já jsem s tím popravdě nepočítal. Je to důsledek i výsledků naší práce s mými kolegy tady v kraji. Je to důsledek i toho, jaký byl průběh té konference, protože jsme nepočítali s tím, že Míla Rozner nebude kandidovat znovu do předsednictva, a pak také mě nebyla známá okolnost ohledně toho, že Tereska Hyťhová, což je naše poslankyně v Ústeckém kraji, stáhla svoji kandidaturu na předsednictvo, do předsednictva, kde měla podporu svého kraje, a oznámila, že nehodlá kandidovat, protože ještě jí čeká jeden rok pedagogické fakulty. Ona tam má vynikající výsledky, obrovskou podporu v tom Ústeckém kraji. No a teď teda to bylo o tom, kdo se přihlásí jako další člen do předsednictva z té 150 člené základny těch delegátů, který reprezentovali nás 12,5 tisíce lidí, kteří dneska v SPD jsou. A když Tomio Okamura řekl, že musí nějakým způsobem navrhnout někoho a že nad tím přemýšlel, kdyby tato situace nastala a padlo moje jméno, tak já jsem z toho byl překvapen. Následně jsem teda vystoupil před delegáty, tu kandidaturu jsem přijmul, požádal jsem je, aby mi vyslovili důvěru. Řekl jsem, že budu více hájit zájmy malých a menších krajů, protože pro nás je to samozřejmě to krajské uspořádání v těch malých a nejmenších krajích, jako je Karlovarský nebo Liberecký kraj, velice obtížné. Já nevím, jestli naši posluchači přesně vědí, o čem teď hovořím, ale podstata je taková, že aby od nás šel jeden poslanec do poslanecké sněmovny, tak musíme dosáhnout minimálně 8% výsledku v rámci celostátního výsledku a v rámci i výsledku kraje, a ještě musíme mít vyšší výsledek nebo lepší výsledek, než má hnutí SPD celostátně. A my jsme dosáhli 10,95 při posledních volbách do poslanecké sněmovny, přičemž celostátně SPD mělo asi, jak všichni víte, 10,64. My jsme v našem kraji porazili ODS, my jsme samozřejmě porazili komunisty, porazili jsme Marxovou, Tominovou, a máme tady velký úspěch. Poslední průzkum volební preferencí nám dává v kraji až 11,9% před volbami do komunálu, takže já si myslím, že Tomio toto všechno vzal nějakým způsobem v potaz, včetně toho, že dlouhodobě pracují pro programovou komisi hnutí SPD. Bral taky v potaz to, že přestože máme velmi silné kandidáty do předsednictva i v rámci celé republiky, tak asi přemýšlel i dopředu, protože budeme stavět kandidáty do Evropského parlamentu a tak dále, což by znamenalo, že pokud by někdo z nich byl předsednictvu hnutí, tak by se muselo za rok udělat znova sjezd a zvolit nové předsednictvo. Takže já si této funkce velice vážím. Je to důvěra v mou osobu, kterou Tomio Okamura vyslovil a navrhnul mě delegátům, a následně teda proběhly volby a já jsem dostal 91% hlasů všech přítomných, což bylo pro mě obrovským jakoby důvěrou nebo v podstatě důvěru v mou osobu, kterou naši delegáti ve mně vložili, a samozřejmě já udělám všechno pro to, abych je nesklamal a budu v mnohem větší míře zastupovat zájmy malých a menších a středních krajů v rámci předsednictva hnutí. Tak zeptám se takhle. Pan Tomio Okamura je předseda, místopředseda je Radim Fiala. Kdo je ještě v předsednictvu SPD, kromě vás a těch dvou jmenovaných? Je tam Jaroslav Holík. Jarda Holík je dlouhodobý poslanec. Odešel s Tomiem a s Radimem Fialovým
z hnutí Úsvit, když tam byl na ně spáchán půjč, takže to je jeden v podstatě ze zakládajících členů hnutí SPD. Myslím si, že je to velký odborník, co se týká životního prostředí a podobně. A samozřejmě je tam Radek Rozvoral, což je náš poslanec ve Středočeský kraj, který je tak jedním ze zakládajících členů, takže to jsou všechno lidi, kteří mají moji obrovskou důvěru. Myslím si, že budu i přidanou hodnotou, co se týká práce předsednictva, protože se podílím částečně i na zpracování těch jednotlivých stanovisek spolu s ostatními kolegy, které potom vychází a dostávají naši členové každý týden a samozřejmě poměrně hodně píšují na parlamentní listy, takže zde jsou moje názory poměrně známé. Samozřejmě chodím i do televize jako místopředseda výboru pro obranu, když se probírá nějaká problematika armády a tak dále, takže toto jsou ty členové, kteří tam jsou a já pevně věřím to, že budu přidanou hodnotou a doplním práci toho stávajícího předsednictva. Jistě. Tím, vy se věnujete v poslanecké sněmovně především otázce vojenství a to znamená vaší bývalý profese, ale teď, když jste se dostal v podstatě do vedení hnutí, tak byste se měl vyjadřovat z hlediska hnutí SPD i k těm takovým všeobecným tématům. A takže já se nebudu už dnes ptát na vojenství, k tomu se možná dostaneme ještě v pořadu, ale mě by zajímal váš názor na to, co teď hejbe veřejným míněním, a to je docela skandální rozsudek v kauze pana Smetky, tedy toho H-systému, kdy lidé, kteří si zaplatili peníze, byli podvedeni, zaplatili peníze na výstavbu domů, potom, když to byli podvedení, to zkrachovalo jakoby, pan Smetka byl zavřen, šéf H-systému, ty lidé si to postavili znova za své peníze, ty domy, a teď rozsudkem soudu by se měli do měsíce vystěhovat. Jak vidíte tento rozsudek a vůbec celou tuto kauzu, pane poslanče, vy? Já osobně to vidím tak, že mě je obrovský líto těch lidí. Jo. Prostě je neuvěřitelnou katastrofou, že jsme od roku 89 zabředli do takovéhoto právního marazmu, že právně je rozsudek správně, ale lidsky zcela špatně. Jo. Když si někdo dvakrát, nebo dokonce třikrát koupí byt a nakonec po 20 letých právních bitvách se musí do měsíce vystěhovat a nemá zastání, je to prostě lidská tragédie, to se jinak nedá nazvat. Je potřeba změnit a zjednodušit právní prostředí, které by sloužilo k větší vymahatelnosti práva zájmu našich občanů. Ten včerejší šokující rozsudek kauze H-systému, kde nejvyšší soud nařídil vyklizení domů jejich podvedeným klientům, potvrzuje jednu zásadní věc, a to je to, že v této zemi je mnoho zákonů a málo spravedlnosti. Málo spravedlnosti pro lidi, kteří nemají v peněžence miliony. Dnes se darebáci, jako jsou tuneláři OKD, smějí slušným lidem a vymahatelnost práva je pro obyčejné lidi nepřekonatelný problém. Já teď teda hovořím za sebe, ale myslím, že můžu hovořit i jménem našeho předsednictva, že naše hnutí SPD prosazuje časové omezení mandátu soudce a jeho vymahatelnou odpovědnost za práci. Ale vím také, že ostatní politické strany to odmítají. Otázkou je, proč asi. Právo je nutné zjednodušit, neboť pro běžného člověka je prostě naprosto nepochopitelné. Každý rozsudek by měl odpovídat nejen dobrým mravům, ale měl by v sobě obsahovat také ohled na obyčejnou lidskou spravedlnost. A já nemám právní vzdělání, ale myslím si, že tady pochybilo více subjektů. Myslím si, že pochybil stát. Jestliže prostě 20 let se táhne nějaká kauza, tak a 20 let na to byl čas a nyní prostě dostanou lidi měsíc na to, aby se vystěhovali. To je prostě z mého pohledu prostě katastrofa. Víme, že byl odsouzen jenom pan Smetka, ale ty další, kteří byli v představenstvu toho H-systému, ty byly amnestovány prezidentem Klausem v roce 2013. Víme, že dnes, že dva právníci mají prostě tři názory. Jo. Je to prostě právní marazmus a jako to, co v současné době probíhá, jestli je na vině stavební bytové družstvo Svatopluk a jejich představenstvo, anebo insolvenční správce, anebo jestli pochybil
správce konkurzní podstaty. Já nemám dostatek informací a nejsem to schopen nějakým způsobem posoudit, ale to, že jim někdo nabídne 50 000 korun, jako to, které se nabízí lidem, kterým uplaval dům, anebo vyhořeli, jo, anebo jim nabízí 17 bytů ministerstva vnitra, anebo 17 garzonek někde na Kokořínsku, prosím vás, to je výsměch. Jo. To musí být uchopeno úplně zcela jinak. A já se domnívám, že ty lidi se budou muset opravdu do toho 23. srpna vystěhovat, protože to má neodkladný účinek. A jestliže povolení podají žalobu k ústavnímu soudu, to se může táhnout prostě měsíce i roky. Ale to, že se oni vystěhují, to je zřejmě prostě hotová věc. A já v tomto musím opět opakovat, že mě je líto těch lidí a myslím si, že tady pochybilo více subjektů. Nemyslíte si, že to v celé té kauze H systému tak nějak trochu smrdí? Už mě zarazila jenom ta věc, že nejenom ti spolupracovníci pana Smetky, ale i pan Smetka dostal od prezidenta Klause těsně před koncem jeho druhého volebního období milost, tedy amnestii. A navíc, pokud mě paměť neklame, tak H systém odklonil, to je moderní slovo, odklonil nějaké ty vybrané peníze a ty se nenašly. Takže oni ti lidé strávili nějaký čas ve vězení a teď si nakradených milionů můžou v klidu užívat a toto se děje v České republice, která se nazývá právním státem. Pane poslanče, nemáte vy jako hnutí, já vím, že to je teďka čerstvé, ale nebudete mít jako hnutí za úkol, ale jestli se nebudete chtít nějak v poslanecké sněmovně za ty lidi vzít, například navrhnout změnu zákona, co se týče těchto družstev, které takhle podvedly daleko víc lidí, protože ten H-systém nebyl sám. No, samozřejmě my o tom budeme jednat na předsednictvu 31.7. a přijmeme k tomu nějaké stanovisko, jinak my jsme obecně k tomu stanovisko dali, vychází to vždy na základě rozhodnutí předsednictva každé úterý. Samozřejmě ve sněmovně je spousta možností, jakým způsobem dále postupovat. Může být i svolána, řekněme, mimořádná schůze poslanecké sněmovny. Já si nemyslím, že to je v současné době na pořadu dne. Každopádně je to kauza, která bude medializovaná, které už asi všichni vidí. Jako mediátor se toho chytil premiér Andrej Babiš, takže vznikne tam jakési jednání nějakým způsobem, jak dohodnout toho insolvenčního správce a stavební bytové družstvo Svatopluk, jakým způsobem má dojít k vyrovnání. Já se však domnívám, že je potřeba zásadním způsobem upravit naši judikaturu a já udělám všechno pro to v poslanecké sněmovně a budu to navrhovat našemu předsednictvu, aby jsme nějakým způsobem navrhli projednat toto na plénu poslanecké sněmovny. Nevím ještě, jakým způsobem se dohodneme, říkám, mluvím pouze za sebe, ale pro mě je prostě tady ta situace šokující a zatím vycházím pouze z toho, co jsem byl schopen pochytit z médií, takže ono, ta pravda může být někde mezi. Já nechci tady prostě predikovat, kdo má tu vinu větší, menší, já tady vidím pochybení více subjektů. Každopádně je to důsledek zanedbání, řekněme, nebo toho právního marazmu, který v současné době tady u nás je, že nikdo se v tom pořádně nevyzná. Teď se budu opakovat, že prostě dva právníci na to mají tři názory, ale my uděláme v našem poslaneckém klubu a v rámci předsednictva všechno pro to, aby jsme těmto lidem pomohli, ale potřebujeme k tomu víc informací a já předpokládám, že se o tom příští týden budeme na předsednictvu našeho hnutí SPD bavit a nějakým způsobem se poradíme, jakým způsobem budeme postupovat dále. On totiž tento případ je takový jenom taková špička ledovce. Ono těchto případů máme tady víc a mě by zajímal váš názor na to, jestli SPD bude také iniciovat eventuální nebo navrhovat, já vím, že se to musí nejdřív projednat s právníky, co tam máte k dispozici, ale třeba naši exekutoři, to je naprostá výjimka v celé Evropě. Já jsem tady měl, pane poslanče, před nějakým časem pořad, kde jsem měl vypsaný odměny našich exekutorů vzhledem vůči celé Evropě a
tady u nás to bylo naprosto nejhorší ze všech států, které tam v té statistice byly uvedeny. Nemáte, protože oni ti exekutoři, a mám ve svém okruhu známých lidí, kteří byli exekutory, totálně zničeni, protože oni nechtějí vymoct dluh. Oni chtějí totálně člověka zničit, aby na tom vydělali. Takže můj dotaz, víte o tom, že tady je tato strašlivá situace, co se týče exekutorů, a budete se snažit, já nevím, že jste v opozici, ale budete se snažit s tím něco udělat? Děláme všechno pro to, navíc máme to i ve svém programu, my požadujeme zestátnění exekutorů, také si myslíme, že prostě tyto exekutorské mafie by měly být příslušné jednotlivým krajům a nikoliv, aby exekuci vykonával někdo na druhé straně republiky. Já dostávám desítky mailů, mezi nimi jsou i zprávy o těchto lidí, kteří jsou v podstatě postiženi těmito exekucemi, dostali se do dluhové pasti. Mám tady příklad toho, že ve skutečnosti ty lidi zabředli do nějakých problémů, kde celková ta výše jejich dluhu je, já nevím, řekněme 500 tisíc, ale celkově po nich exekutoři vymáhají 1,5 milionu, včetně těch různých poplatků a podobně, to je z mého pohledu prostě naprosto nepřijatelné. My se poradíme s kolegy v rámci poslaneckého klubu, jakým způsobem bychom to mohli prosadit. Na druhou stranu, asi sledujete, prostě my v současné době jsme v opozici, Andrej Babiš se rozhodl postavit současnou vládu s ČSSD a komunisty, takže naše možnosti jsou omezené, ale v rámci opozice jsme připraveni předkládat jednotlivé návrhy zákonů a uděláme všechno pro to, aby jsme proto získali podporu ve sněmovně, a je to jeden z našich programů, nebo jeden z důležitých bodů našeho programu. Uděláme všechno pro to, abychom těmto nepravostem, které se dějí, zabránili. Kéž by se vám to podařilo, protože já znám případ, proběhlo to už tiskem, dokonce i mainstreamem, 14-letý chlapec jel na černo v MHD v Praze, chytil ho kontrolor, nějaký revizor, a on mu, protože byl poctivý, řekl jméno, adresu správnou, na češ si exekutoři počkali, až mu bylo 18, nabíhali mu tam pořád ty. Nikdo nedal té rodině informaci o tom, že ten chlapec měl zaplatit tu jízdenku samozřejmě a 500 korun pokuty. Takže oni neudělali vůbec nic, protože podle našeho právního řádu děti ve 14 letech jsou právně nepostižitelné. Počkali, až tomu klukovi bylo 18, a pak ty exekutoři na něm vymáhali částku 56 tisíc korun. To je přeci nehoráznost, ale i nehoráznost od toho dopravního podniku Praha, který místo toho, aby napsal rodičům dopis, tady dluží váš syn, zaplatíte mi, já nevím, 500 korun pokuty a 30 korun za lístek a 50 korun za dopis a já nevím, za co ještě, tak to nechají u ledu, počkají, až mu je 18, a potom ho totálně, toho chlapce, chtějí zničit. Další takové případy, a zase byly popisované, děcko v dětském domově, o kterých se rodiče nestarali, tak samozřejmě za něj neplatili popelnice, a to děcko tam bylo, já nevím, asi 10 nebo 11 let, než dovršilo 18. A pak na něm exekutoři, když ho z toho pustili, z toho domova, protože v 18 letech museli vypadnout, ty děti je vyhoděj, tak tam mělo, já nevím, asi 250 tisíc korun dluhu. Nezdá se vám, že toto už opravdu souvisí s nelidskými podmínkami a trestnými činy ničení lidí? S váma musím jenom souhlasit, protože to je to, co jsem říkal, že to jsou exekutorské mafie. Já si myslím, že to je i cílené. Protože jestliže někdo dluží 200 korun na to, že jel městskou hromadnou dopravou na černo, jo, je třeba jenom proto, že prostě neměl drobné mince, anebo prostě nefungoval ten automat, kde si tu jízdenku mohl koupit, no, na to už se nikdo neptá.
tak prostě co oni by měli z poplatku exekutora za vymáhání nějakých 200 korun. Oni si počkají, až to prostě naroste a pak z toho poplatku mají úplně jiné peníze. Já si myslím, že si na tomto v rámci těchto možností prostě ty exekutorské mafie udělali normální biznis. Jsou v tom propojení různí právníci a zájmové osoby a my uděláme všechno v SPD pro to, abychom tomuto zamezili, ale říkám, naše možnosti jsou omezené, protože jak to si sledujete, jsme v opozici ale víme o tom, ty případů jsou tisíce, píšou nám, alespoň mluvím za sebe, já mám minimálně 20 mailů, které se týkají těchto problémů a já jsem všem slíbil, že buď to v rámci interpelací na příslušné ministry, anebo v rámci jednání o programu a návrhu zákonu nebo o pozměňovacích návrhech budu o tomto se svými kolegy jednat, jakmile začne další schůze nebo bude pokračovat schůze poslanecké sněmovny a my v SPD, já můžu teda opět budu hovořit za sebe, uděláme všechno pro to, abychom tohle tomuto způsobu výdělečné činnosti zabránili a zamezili a změnili jej. Ještě se vrátím k tomu H-systému. Prvé jsem nezmínil a zase čerpám z otevřených zdrojů, to znamená veřejně dostupných zdrojů. Bylo známo nebo vyšlo na povrch, že měla ČSSD panem Šloufem velmi úzký vztah právě na H-systém a tekla do jejich pokladny část peněz právě z tohoto systému. Jak se díváte na to, že v současné době tam jsou na těch klíčových ministerstvech právě členi nebo členové ČSSD, které lidé nechtěli, proto taky dostali tak malý výsledek, no ale oni se tam díky jednání pana Babiše dostali. Tak jak se díváte na to propojení těch podvodníků a politických stran vůbec? Je to důsledek a za všechno nese odpovědnost premiér Andrej Babiš. My jsme celou dobu, co jsme jednali o případné podpoře vlády, tak jsme trvali na tom, aby to byla vláda expertů a odborníků a za prosazení priorit našeho programu, kde jsme měli asi 34 priorit, přičemž 22 jsme chtěli nějakým způsobem dostat do programového prohlášení vlády a za to bychom byli bývali ochotni tu vládu nějakým způsobem podpořit. My jsme nechtěli žádné ministerské posty, tak potom prostě zřejmě došlo k tomu, že Andrej Babiš se zalekl. Myslím si, že to bylo také v době, kdy jednal s kancléřkou Merkelovou o tom, že by mohl mít zásadní problémy s tím, jakým způsobem by byla vnímána naše nebo jeho vláda v zahraničí. On se toho zalekl. Navíc i jeho poslanci v poslaneckém klubu měli nějaké výhrady k tomu, že by je to mohlo poškodit. Takže on se prostě rozhodl tak, jak se rozhodl a v podstatě zadarmo jim dal 5 ministerstev. Dneska jsou obsazeny 3. Vidíte ty problémy, které okolo toho jsou. Ta vláda bude mít problémy, ta vláda nevydrží celé volební období a to, že je tam ČSSD, no tak je tam provařená ČSSD, tak prostě on se takto rozhodl. My o tom samozřejmě víme a já nevím, co bych tomu dodal. Prostě takhle to je. Vybral si vládu z ČSSD a z komunisty a my v současné době prostě to nějakým způsobem budeme komentovat. Samozřejmě jsme opoziční strana, takže máme s tím problémy. Na druhou stranu pan Šlouf o mrtvých jen dobře, takže já bych tady nechtěl to nějakým způsobem bagatelizovat, ale samozřejmě, že to propojení na dozorčí orgány a řekněme i na jednatele jednotlivých společností, kde zřizovatelem je stát nebo které jsou majetku státu, tak prostě je to problém, ale říkám opět, že za to všechno nese odpovědnost premiér Andrej Babiš a předpokládám, že si je toho vědom. No tak já bych řekl, že on by si toho měl být vědom i minulý premiér, pan Sobotka, a především by si toho měl být vědom pan bývalý prezident Klaus, který neměl dávat těm lidem tu abolici, tu amnestii, protože tím pádem v podstatě jsou netrestatelní, nevymahatelné ty peníze a tyto lidé byli okradeni a říkám, je to hrozný skandál, já jsem z toho úplně špatný, protože mi taky psali lidi maily a dokonce tam byli, a to se vás ptám, jestli by nestálo za to
se, aby se lidé, protože to se týká jenom několika lidí z celé republiky, ale může to potkat kohokoliv, jestli by se neměli nějak zvednout a nepomáhat těmto lidem chudákům, kteří budou muset se vystěhovat, já nevím kam. No to je otázka. Já si myslím, že bude to široce medializované, je to prostě pochybení několika subjektů, ať už toho stavebního bytového družstva, nebo respektive jeho představenstva. Jo, byl odvolán správce konkurzní podstaty, je tam jiný správce konkurzní podstaty, nebo insolvenční správce, do toho 20 let je zastupovala paní Hana Marvanová, jo, která dneska kandiduje za STAN v Praze, jo, takže jakým způsobem je zastupovala, to ať si každý udělá obrázek sám. Já se domnívám, že to je velké pochybení, já to vidím jako lidskou tragédii. A jako vymahatelnost práva dneska z pohledu obyčejného občana, jo, je prostě katastrofální. A do tohoto právního marazmu nás přivedly všechny vlády, které jsou tady od roku 1989. To znamená, ať to byly vlády ODS, nebo to byly vlády ČSSD s podporou KDU ČSL. Prostě za to tyto tradiční strany nesou plnou odpovědnost a nepředpokládám, že v současné době hnutí ANO, které je ve vládě s ČSSD, kdy pan Hamáček je ministr vnitra a zároveň ministr zahraničí a ještě má další funkce ve straně, bude nějakým způsobem chtít, aby se toto nějakým způsobem otevřelo, revokovalo a hledali se jakýsi viníci zpětně. Podle mě na tom nese vinu tyto politické subjekty, stát, soudnictví, judikatura jako taková, a myslím si, že to bude velice obtížné, protože znova zdůrazňuju, přestože ty lidi se odvolávají, tak prostě to, že se vystěhují, jo, prostě má nevratný účinek. Jo. No oni prostě opravdu se budou muset do toho 23. srpna vystěhovat a to je z mého pohledu prostě katastrofa. Jo. A teď říkám, jsou tam lidé, kteří si to koupili dvakrát nebo třikrát, dali do toho celoživotní úspory, nesou v důchodu, oni nemají kam jít, oni nemají ty chalupy, protože je prodali jenom proto, aby se to dostavilo, aby aspoň měli přístřeší nad hlavou. Jo. A prostě pro mě to je katastrofální a myslím si, že jestliže stát pochybil, jestliže pochybil insolvenční správce, nebo prostě, takže to je prostě ministerstvo spravedlnosti, já si myslím, že stát by se k tomu měl odpovídajícím způsobem postavit. A pokud to sleduji, tak se do toho vložil i prezident Miloš Zeman, takže já si myslím, že něco se okolo toho dít bude a my samozřejmě to budeme velice pečlivě pozorovat a budeme to nějakým způsobem také se snažit podpořit, ať už říkám na jednání poslanecké sněmovny, anebo i tím, že do této kauzy budeme nějakým způsobem vstupovat. Ale říkám, my zatím nemáme dostatek informací, čerpáme z otevřených zdrojů, zrovna tak jako vy nebo naši posluchači, takže musíme si k tomu zjistit víc podrobností a pak k tomu zaujmeme nějaké stanovisko jako hnutí SPD. Teď se dostávám k dalším takovým zajímavým bodům, ale je to zase současnost. Uvedu to trošku šířeji. O premiérovi Babišovi se ví, že každý den říká něco jiného, že se tady v tisku a mediálně prezentuje jako odpůrce migrantů, ale přitom jeho ministr Metnar, který byl ministrem vnitra, tak se nejenom nepostavil po bok 7 států, který odmítali od samého počátku Dublin, ale naopak se přiklonil k 18 státům Evropské unie, které řekly, že by se o tom mělo dále jednat. Byl to on, kdo v podstatě souhlasil s Marrakešem, to znamená, že za období 2 let pravidelná migrace z Afriky do Evropy těch lidí a Istanbulskou smlouvu totéž. A přitom vidíme, že Andrej Babiš řídí své ANO a svou vládu jako firmu. To znamená, že tento člověk, ministr vnitra, teď obrany Metnar, by bez souhlasu Andreje Babiše to tam nemohl takhle jednat. Tak jak se díváte na toto farizejství našeho premiéra, pane poslanče? No, já bych tady chtěl jenom posluchačům říct, nebo prostě objasnit, o čem vlastně ta marrakešská politická deklarace je. Je to politický dokument, který v rámci takzvaného rabatského procesu stanoví a určuje zásadní strategické priority v otázce evropsko-africké spolupráce v oblasti migrace. Jo.
Ten dokument vychází ze základního sdělení Evropské unie z roku 2011, takzvaného globálního přístupu k migraci a mobilitě, který je politickým rámcem a východiskem pro všechna další návazná promigrační opatření EU. A jde o zastřešující rámec pro vnější migrační a azylovou politiku EU. Já bych chtěl říct, že Maďarsko tuto smlouvu odmítlo podepsat. Ano. A zase chci na pravou míru uvést to, že ministr Metnar tuto smlouvu nepodepsal, ale souhlasil s ní. Jo? To znamená, oni se v podstatě přihlásili k tomu, že výše uvedené, tento dokument, který je prostě základem další postupné unifikace azylových systémů národních států a předávání kompetencí v této oblasti na nadnárodní úroveň. A to je z mého úhlu pohledu prostě nepřijatelné. Jo? A prostě víme, co říkal Andrej Babiš v roce 2015, my tady migranty potřebujeme, protože potřebujeme pracovní sílu a když mu jeho PR-isti poradili, že prostě takhle to není možné, že nezíská podporu voličů, tak najednou obrátil, ale oni obrací ostatní strany. Podívejte se, co říkal, podpíšil pan předseda hnutí TOP 09 o tom, že bychom měli nějaké migranty také odmítat. Jo? To znamená, to je jiný. Prostě chci říct jenom to, že Andrej Babiš mění nálady a postoje, přebírá retoriku některých politických stran a hnutí, třeba i nás. My to říkáme od samého počátku a je to v tom, že mu radí jeho PR-isti a všechno toto on říká v tom proto, aby získal podporu svých voličů. Takže pro nás je Andrej Babiš v tomto ohledu jakýmsi člověkem, který ráno říká něco jiného, v poledne něco jiného a večer ještě úplně něco jiného. Takže to je můj názor na to, co je Andrej Babiš a co je pan ministr Metnar. Pan ministr Metnar, jenom teď, když teda se o tom bavíme, tak vidíme tu další kauzu okolo něho, takže to je také prostě otázka, jak si různí politici dodělávají vysokoškolské vzdělání na různých humanitních studiích, jo, v době, kdy a jsou to nějaké obory, které nejsou exaktní vědy a vidíme, jakým způsobem typu Ctrl-C, Ctrl-V prostě se dneska dělají diplomové práce, takže já jenom bych chtěl říct, že nechci nějakým způsobem toto bagatelizovat, ale když se podíváme na to, že ta vláda odborníků Andreje Babiše, dva ministři už kvůli plagiátorství odešli a třetí to vypadá, že je na pořadu dne, tak jako my jsme si takovouto vládu odborníků nepředstavovali, samozřejmě jsme ji ani nedali důvěru a toto vypovídá o těch osobách, na které jste se mě ptal, to je prostě můj názor. Ano, právě teď taky vylezlo na pana Metnara, že údajně měl opsanou svoji diplomovou práci a četl jsem právě dneska odpoledne vyjádření pana Metnara, který prohlásil, že pokud by mu to dokázali, takže on samozřejmě odstoupí. To už by byl třetí ministr odstoupivší pro plagiátorství. První, jenom zopakuju pro naše posluchače, byla Taťána Malá z Hnutí Ano, která plagiátorsky, v podstatě ona to nemusela psát, to si nechala napsat a ten, kdo jí to psal za peníze asi, tak tam to v obšlech. Obě dvě ty diplomové práce měla asi z 28% plagiované nebo plagiátorské. Odstoupil, ta měla být na ministerstvu spravedlnosti dokonce. Místo toho byl jmenován pan minister spravedlnosti Kněžínek, o kterém já osobně jsem dříve nikdy neslyšel, jenom že to byl nějaký úředník, občas jeho jméno padlo. Za ČSSD to byl pan minister Krčál a toho má, který taky jako jeho práce byla plagiátorská, ale teď na místo pana Krčála ČSSD jmenovalo Janu Maláčovou. Je to ta dáma, která byla ředitelka odboru na ministerstvu práce a sociálních věcí a někdejší ministryně tohoto ministerstva Jaroslava Němcová dávala celku 11 trestních oznámení na ředitele a pracovníky ministerstva
a na ty odbory, protože tam byly velké nesrovnalosti a dokonce tam byly nějaké záhadně mizející peníze. A součástí trestního oznámení paní bývalé ministryně Jaroslavy Němcové za ANO byla i ředitelka odboru paní Jana Maláčová. Co říkáte na tento fakt, že se z kozla stal zahradník? No, já paní Janu Maláčovou znám jenom opět z médií, jenom mě udivuje to, že takto mladý člověk by měl řídit ministerstvo práce a sociálních věcí, kde je v podstatě to je polovina státního rozpočtu. Tam je 440 miliard určených na důchody a 160 miliard na neadresní sociální dávky. Jo. A prostě pokud to má řídit takto mladý člověk, který v podstatě nemá zkušenosti s politikou a vyrostl prostě na základě svých, řekněme, jazykových dovedností a na základě toho, že má školy zahraničí jako králík z klobouku, který by to měl všechno vyřešit. Z mého pohledu je to jako spíš úsměvné a nepředpokládám, že to má nějaké dlouhodobé trvání. Ona ještě jmenovaná není, ona je nominovaná, pan prezident by ji měl jmenovat v pondělí, 30. července, pokud se nepletu. Ale já nad tím mám u toho spoustu otazníků, protože bývalá ministrině, o které jste hovořil, podle mě byl odborník a prostě v rámci těch handlů to připadlo ČSSD a vidíme, že pan Petr Krčála musel odejít a teď teda tam přichází Jana Maláčová. Já si nejsem zcela jist, že ten rezort zvládne a myslím si, že to je další důkaz toho, že ta vláda je nekompetentní a měla by podat demisi jako celek. Já myslím si, že stejně tato vláda nevydrží celé volební období. Myslíme si to v SPD, v předsednictvu a naši poslanci také. Dojde při první krize, podle mého názoru, bude při schvalování státního rozpočtu na rok 2019. A potom si myslím, že to přijde v příštím roce, protože rozumíte, to je kočko-pes, který nemůže dlouhodobě fungovat. Přece komunisté mají zcela jiný pohled na zahraniční politiku, než je pohled ANO a než je pohled ČSSD. To znamená, a k vyslovení nedůvěry vládě stačí 101. A vidíme, co se děje, jak se kdo k čemu staví. Podívejme se na Karlu Šlechtovou, která, že to je neřízená střela, která může být tím jazyčkem na vahách, která by mohla podpořit i případné hlasování na důvěře vládě a mohl bych jmenovat i další. Takže to je můj pohled a mé stanovisko k Janě Maláčové a současné vládě. Já bych se ještě neutíkal od té paní. Ona totiž studovala na školách, které financuje George Soros. A to je jedna věc. Její manžel, pan Chmelař, je členem Aspen institutu, stejně jako pan Jan Hamáček, tedy vicepremiér, ministr vnitra, ministr zahraničí současný. Je tam taky pan Bakala, je tam Madeleine Albrightová v Aspen institutu. A v podstatě paní Maláčová je zároveň součástí česko-německého bratrského nebo jakože přátelského spolku nebo něco takového, ale co je hlavní, ona navštěvovala v minulosti sudeto-německé landsmanšafty a ty sjezdy jejich a prosazuje spolupráci právě s těmito spolky. Takže jak můžou být tito lidé ve vedení ministerstva, které má v podstatě z rozpočtu nejvíc peněz. Takže jak se díváte z tohoto hlediska na tuto dámu? Víte, já jsem se v Sudetech narodil a máme tady spoustu příznivců a nežijeme ve vzduchoprázdnu a pro nás jsou prostě Benešovy dekrety nepřekonatelné. Jo. Prostě jestli se někdo chodí klanět sudetoněmeckého landsmanšaftu, ať je to Bělobrádek, ať je to minister, bývalý minister Herman, anebo je to paní Jana Maláčová a další lidi, ty různé think tank evropské hodnoty a podobně. Jo. Pro nás to je prostě naprosto nepřekonatelné, protože my to odmítáme celou dobu, prostě pro nás to je, pro nás, my jsme naši předci, co jsme byli v Sudetech, se museli vystěhovat, jo, ze Sudet,
a po odsunu Němců, který byl v důsledku Benešových dekretů, tady bych se chtěl zastavit. Jo. Prostě Benešovy dekrety jsou dneska, se je snaží někdo nějakým způsobem zpochybnit, ale řekněme si na rovinu, že nebyli, tenkrát prostě lidi nebyli informovaní o tom, jako jsou dneska možnosti internetu a podobně, a otvíraly se ty hrůzy těch koncentračních táborů a tady byla taková nenávist k Němcům, že já si nedokážu představit, že by Beneš dekrety nepodepsal. Jo. Prostě oni museli odejít zpět. Já vím, že dneska se zpochybňuje kolektivní vina, ale Beneš byl tragická postava, všichni to víme, ale myslím si, že v té době se zachoval správně, zachoval se státotvorně a naši předci se potom museli vracet zpět do Sudet a ty byty, co tady byly po odsunutých Němcích, já si na to vzpomínám, oni si je museli koupit. To nebylo zadarmo, oni dostali je podle toho, jak kolik měli dětí, šli za prací do Sudet, oni museli jít na Národní výbor a zaplatit nějakou částku a teď mě nechytejte za slovo nějakých 5 000 korun, což tehdy byly obrovský peníze a prostě nějakýma splátkama to spláceli, takže to není jako a teďko my to budeme spochybňovat všechny ty věci a budeme se klanit sudetoněmeckého landsmanšaftu a budeme je zvát zpátky a podobně. Prostě pro mě je to naprosto nepřijatelné. A to jsou i ty lidé, o kterých teďko jste hovořil, ta jména, která tady padala, to znamená Soreš, jo. A jakási podpora kancelářky Merkelové, která jsem všechny pozvala v rámci legální imigrace, protože má stigmata z druhé světové války, že všichni všem ublížili a teď teda oni se bojí, aby náhodou někomu neublížili, takže zase přijďte všichni sem, jo. A teď je přerozdělují mezi ostatní státy. A do toho máme tu zahraniční politiku, zejména ze strany ČSSD, to znamená vytvořit nějakou solidaritu, vytvořit i podmínky pro výstavbu nějakého jednotného multikulturního evropského superstátu, kde v čele bude stát paní Merkelová s panem Macronem a s panem Junckerem a podobně. A my prostě z mýho pohledu my toto všechno odmítáme. A je tady i ta vazba na toho miliardáře Soroše. Podívejme se, co jakou politiku razí Viktor Orbán. To je prostě pro nás vzor a moje manželka ještě navíc jako je maďarské národnosti, takže já to mám všechno z první roky, co se v Maďarsku děje. A já si myslím, že to je premiér, kterého my můžeme závidět a my bychom takovéhoto premiéra potřebovali mít i v České republice, ale bohužel ho nemáme. Takže to je jenom moje poznámka k těm lidem, o kterých jste mluvil a pro nás nebo pro mě osobně je to naprosto nepřijatelné. Pro mě taky ne, protože i moji rodině byli odsunutí lidi, ale víte, pane poslanče, ono se dneska strašně moc ohýbají dějiny. Já jsem třeba teď začal dělat cyklus druhá světová válka, je to velice podrobné a oni lidé, ani, a věřím, že to neznají ani paní Maláčová, Herman a Bělobrádek, tak jsem se tam v těch materiálech dohrabal k tomu, že když bylo vyhnání Čechů ze Sudet, tak se jednalo zhruba o 200-220 tisíc lidí, a protože no, o něco víc, protože se tam jsou rozčlenění i do židovského národnosti a tak dále. Čechů jenom 147 asi a půl tisíce, ale vyhnali 11,5 tisíce Němců, kteří nesouhlasili s Henleinem, nesouhlasili s Hitlerem a tak ze Sudet museli taky vypadnout. A to se dneska vůbec neříká. A tito Němci nemuseli nikdy být odsunovaní zpátky. Jo, takže tady se ohýbají dějiny, lže se národu a lidé, kteří nejsou, nemají tak čas, aby se hrabali v těch archívech a v těch materiálech, tak mohou být zpochybněni, ale já jsem přesvědčen o tom, že zaprvé odsun Němců probíhal v celé Evropě na základě postupimských dohod vítězných mocností. Žádný stát, Polsko, Ukrajina, Rusko, odtamtud taky byli odsouváni Němci. Žádný stát s tím, pane poslanče, neměl takové problémy jako Česká republika. Můžete mi říct, proč právě my? No, já si myslím, že ten odsun je potřeba vidět v několika rovinách. Opět říkám, že za druhé světové války nebo v důsledku druhé světové války padlo nebo bylo zavražděno 365 tisíc českých nebo československých občanů. Z toho převážně Židé.
nebo židovské národnosti nebo židovského vyznání. A prostě u nás, jako podívejte se, předseda toho sudetoněmeckého landsmanšaftu, pan Posolt, to je rodák z Vratislavic, jo. To je dneska součást Liberce, jo. Oni to se mají do té příhraniční oblasti blízko. Tady 200 metrů ode mě s Dušnou Čarou je Henleinova vila. Já o tom vím, to je nadlouho, co bych mohl vyprávět, proč to takhle je u nás. Znova zdůrazňuju, že prezident Beneš se rozhodl tak, jak se rozhodl. Myslím si, že Benešovy dekrety z dnešního pohledu byť kolektivní vina, ale v tehdejší době, tak jak byly přijaty správně. Pro nás to je prostě nepřekročitelná věc a nevím, jakým způsobem se k tomu postavili v těch ostatních státech, jestli tam to bylo dané tím, že byla vláda, byl parlament a přijímaly se zákony, kdežto u nás prostě po tu přechodnou dobu, po konci druhé světové války, byla veškerá judikatura převedena pod prezidenta Beneše, který vydával dekrety, jenom malinko odbočím, těch dekretů je asi 140, z těch je 8 klíčových, ty ostatní pojednávali o letním čase a o znovu volení rektorů, vysoké školy a podobně, ale myslím si, že obecně u nás byla tak velká nenávist k tomu německému pohraničí, že prostě došlo k tomu odsunu a na druhou stranu ten, kdo prohlásil to, že nesouhlasí s tím, aby byl německým občanem, protože tady třeba na Slovensku probíhala reslovakizace, byli tam odsunováni i Maďaři, prostě to se netýkalo jenom Němců. A prostě pokud oni prohlásili tím, že se prostě mluvili česky a prokázali to, že jsou platnými občany, nebo chtějí by zůstat, nebo společné manželství měli s Češkou, chtěli zůstat, tak tady zůstali, ale já bych chtěl jako k tomu říct, že jde ještě o jednu věc spornou v rámci těch Benešových dekretů a to je to, že Beneš přikryl jedním tím svým dekretem i to, že všechny trestné činy od 15. března 39 jsou promlčeny nikoli do 9. května 45, ale až do toho dne, kdy byl ten dekret přijmut, což bylo někde v říjnu a on v podstatě přikryl i to řádění těch revolučních gard a všechny ty zvěrstva, které se u nás dělí v rámci nenávisti k Němcům, hovoří o tom i ty filmy různý, já nevím, Zdivočelá země a podobně, takže já bych chtěl říct, že ta situace u nás byla jiná, než je situace v těch jiných státech, v rámci toho odsunu a myslím si, že to bylo pojato v rámci práva, které tehdejší prezident považoval za zásadní a do dnešního dne já nevidím. Já v Liberci máme náměstí doktora Edvarda Beneše. Jo. To znamená, že prostě ta tragická postava se dneska hodnotí i více pozitivně než negativně a on se, pan prezident Beneš tehdy prostě takhle rozhodl, no už se opakuju, my jsme tehdy nežili, ta situace tehdy byla jiná, ale z vyprávění pamětníků, kterých dneska už moc není, si myslím, že to jeho rozhodnutí a ty dekrety byly odpovídající a myslím si, že by žádným způsobem neměly být pochybňovány a už vůbec ne lidmi, jako je Jana Maláčová nebo Aleš Melář nebo další, takže to je asi k této vaší otázce. Já jenom úplně poslední věc, kdy zbavíte v Liberci Konráda Henleina čestného občanství? Zatím je pořád veden jako čestný občan Liberce. Samozřejmě kandidujeme tady do komunálu, jestliže se do komunálních voleb dostaneme do zastupitelstva, a já tomu pevně věřím, protože preference nám nahrávají, tak to bude jedna z prvních věcí, které budeme požadovat, pokud budeme v rámci koalice. Myslím si, že i budeme v rámci koalice, protože nechci předjímat, ale některé subjekty politické už s námi jednají, takže my budeme i toto chtít do programového prohlášení v případě, že budeme součástí vládní koalice nebo respektive vedení města, rady města, statutárně města Liberec. Teď jsme se dostali na závěr první hodinky k těm komunálním volbám. Já vím, byl tady posledně, když jsme se tady bavili s Tomem Okamurou, tak on říkal, že má SPD velmi mnoho obsazených kandidátek, velmi mnoho měst. Je to problematické, protože to se jedná o 10 000 lidí.
Tak jak byste vy teď jako součást vedení SPD, co byste poradil svým těm lídrům jednotlivých kandidátek v těch obcích a městech, jakým způsobem by měli vystupovat, aby si u těch občanů získali natolik důvěru a byli zvoleni? Ono nejde o zvolení, ono jde také o předvolební jednání. Já bych tady nechtěl předbíhat tu skutečnost, že mi 30. Tomio Okamura ještě dnes, zítra a myslím i v pátek bude podepisovat poslední kandidátky a do komunálu. Jinak samozřejmě prostě je to 6200 obcí, takže si dokážete představit, co to je za martýrium. Samozřejmě, že v tolika obcích nekandidujeme, ale chtěl bych říct jenom to, že 1.8. bude tisková konference nebo tisková zpráva, na které oznámí jména všech 28 kandidátů při doplňovacích volbách do Senátu a oznámí také, v kolika městech a obcích kandidujeme z těch 6200. A jenom já můžu říct, že budeme mít jednou tolik kandidátek, než mají Piráti. A dále bych v tom asi víc zatím nechtěl uvádět, protože prostě je to tak, že konkurence nás sleduje, vykrádá i náš program, přebírá naši retoriku a všechno podstatné bude oznámeno po 31.7. prostřednictvím našeho předsedy. Nicméně, pokud bych mohl radit našim lídrům, kteří budou kandidovat v jednotlivých městech a obcích, je potřeba jednat s představiteli politických subjektů, které v místní lokalitě působí, provést s nimi nějaké jednání, začít se s nimi bavit o za jakých podmínek bychom případně byli ochotní vstoupit do místních koalic, s tím, že už bychom měli přinést na toto jednání nebo naši lídři nějaké naše programové body, s kterými kandidují do těch jednotlivých měst, protože každá ta města, každá ta vesnice, každá ta obec má nějaké svoje problémy a na základě těchto jednání by s nimi už měli předjednat určité pozice, které bychom po případě měli zájem obsadit, protože pokud toto neprovedou a myslí si, že skončí volby a někdo jim zavolá, jestli s nima chce utvořit koalici, tak to je pozdě. Všechno už je prostě dávno hotovo, předjednáno a my dneska víme, my si nezavíráme dveře před nikým. Na druhou stranu je asi jasné, s kým bychom byli ochotní a schopni případné koalice v jednotlivých městech a obcích utvořit. Víme, co nás v jednotlivých městech a obcích pálí. Chtěl bych jenom říct, že to, co je na celostátní úrovni, to znamená ta zahraniční politika, se toho komunálu moc až zas tak netýká, takže tam je ta problematika trošku jiná. Takže pokud můžu poradit našim lídrům, tak je to, aby vstoupili v jednání s těmi politickými nebo s lídry těch politických subjektů nebo předsedy těch jednotlivých oblastních uskupení těch politických subjektů, kde kandidují a kde je předpoklad toho, že bychom mohli uspět a na základě toho potom postupovat dál po uzavření volebních místností. Já bych k tomu ještě dodal, že tady je už seznam asi 11 měst v republice, která jejich radnice dosluhující přiznala, že by byli ochotní ubytovávat migranty, až by se sem začali hrnout. Není, pane poslanče, jedno z témat pro lídry a vůbec pro kandidáty do komunálních voleb velice podstatná věc a to, aby prosazovali v těch svých obcích, tam, kde uspějí, aby se ty ubytovny v jejich obcích nezřizovaly. Protože to je pouze v kompetenci té obce. Pokud samozřejmě tam nejsou objekty, které patří třeba armádě, nebo které patří ministerstvu vnitra, nebo které patří státu jako takovému, tedy krajskému úřadu. Ale co se týče majetku těch obcí a měst, tam o tom rozhodují pouze ti zastupitelé. Nemyslíte si, že by toto mělo být s těmi lídry projednáváno? No, já si myslím, že těch měst a obcí je méně. Já si myslím, že jich je 8. A pokud si dobře pamatuju, tak to je Děčín, Karlovy Vary, Plzeň, Mladá Boleslav, Hradec Králové, Pardubice, Jihlava, Přerov. A to jsou města,
z 28 statutárních měst, které jsou připraveny, nebo primátoři těchto měst se nebrání přijímat migranty. Já si myslím, že to je jedno z našich témat, jednoznačně žádná detenční zařízení, bezpečnost našich občanů, a vycházíme i z toho našeho sloganu, který máme na těch billboardech, což žádné tajemství není, to znamená bezpečná města a obce pro slušné lidi. A já si myslím, že tohle je jedno z našich nosných témat, prostě nulová tolerance ilegální imigrace i na úrovni samospráv. A toto my budeme jednoznačně prosazovat, alespoň já teď mluvím za Liberec, ale jsem přesvědčen pevně o tom, že o tom budou, že naši předsedové jednotlivých regionálních klubů v jednotlivých krajích mají stejný názor jako já a budou to radit těm svým lídrům v těch svých městech a obcích, kde tito dotyční nebo naše hnutí SPD kandiduje. Takže to je jenom k pohledu na ta města. Poslední takové téma před přestávkou. SPD čelí ohromnému tlaku mainstreamových sluníčkářských médií. Vymýšlí se nesmysly, vymýšlí se lži a vydávají se za pravdu. Není to jenom otázka České republiky a SPD jako vyloženě národovecké strany, je to otázka celoevropská. Podívejme se na třeba na problémy Marine Le Pen, kdy ji chtějí v podstatě finančně zlikvidovat. Jak se SPD chce bránit těmto útokům těch médií, když se do všech těch hlavních médií ani nedostane. Nemluvím o těch, se kterými se nechcete bavit. Jo? To jsou média, které jsou tak profláknuté, to je 24 a 160 hodin, 168 hodin na reportéři, to se ani nedivím. Ale jakým způsobem vůbec lze se bránit těmto lžím a útokům, které, já jsem přesvědčen o tom, že jsou někým zaplacené? No, je to třeba účastí v dnešní relaci vašeho Svobodného rádia, pane redaktore, takže my jsme samozřejmě velice rádi, že nám tento prostor Svobodné rádio dává. Já jsem zde, myslím, po třetí nebo po čtvrtý, ano. Takže vím, že i naši další poslanci sem chodí a vím, že ta relace je sledovaná po celé republice, protože následně mi lidé píší a mají spoustu dotazů. Další věc je ta, že ono se blízká na lepší časy. Podívejme se, co dělá televize Barrandov, kde pan Jaromír Soukup pravidelně zve naše poslance nebo předsedu našeho hnutí nebo místo předsedy i naše poslance do těch svých televizních debat. Podívejme se i na to, že i jiné televize, abych nejmenoval, kromě té veřejnoprávní, nás nějakým způsobem se snaží zvát do různých debat. Vím, že teď máme jako další pozvání do interview, dokonce ČT, někde do konce tohoto týdne. Prostě přestáváme být těmi pravicovými extrémisty, přestáváme být těmi populisty. Ono dneska populista v podstatě je to hlas lidu, takže ono to je vlastně i populární. To slovo jenom zní tak nějak jako zavádějící, že je někdo populista. No ale mluví většinou hlasu toho lidu a pro nás je důležité to heslo, to je ta odvaha říkat pravdu. A my se za to nestydíme a myslím si, že máme čím dál tím víc voličů. Podívejme se na poslední předvolební výsledky a třeba agentury Sanep, která nám dává 12,5%, a my jsme při volbách měli 10,64%, takže lidé začínají vidět, že ta pravda je trošku někde jinde, že Evropská unie nezvládá migraci, nezvládá ani další věci. Všechno to je jenom ono oddalování toho problému. Vidíme, že prostě ta situace po té kulminaci té ilegální migrace v roce 2015 přešla do trvalé fáze. Ty lidé chodí stále. 1905 lidí zadrženo na našem území při přechodu do Bavorska jenom za prvních 5 měsíců, takže prostě žádné takové, že tady jich je 12 a čekáme na 13. co se nám snaží jako vštípit redaktoři veřejnoprávní televize nebo zprofanovaná média. Není to pravda, pro nás je bezpečnost našich lidí prvořadá, my děláme všechno pro to, abychom nějakým způsobem zastavili ilegální imigraci a tu politiku vražednou, kterou páchá Angela Merkelová s Evropskou unii, která směřuje prostě k sebevraždě Evropské unie a evropských států jako takový. Slyšíme se?
Slyšíme se. Tak, je, že to tak jako tady zachrastilo. Pane poslanče, máme 20. hodinu, my si dáme teď 4 hodinky přestávku, po 4 hodince se zase ozvu, zůstaňte mi na příjmu, já si vás tady jenom stáhnu a vy, vážení posluchači, můžete po 8:45 telefonovat buď přímo do vysílání panu poslanci otázky, a nebo psát SMSky na telefonní číslo 731 720 756. Ale to až po přestávce. My si teď dáme 4 hodinky nějakou pěknou muziku a pak se budeme té politice opět věnovat. Zatím se s vámi na 4 hodinky loučím, pane poslanče, a budu se těšit za 4 hodiny opět naslyšenou. Ano, naslyšenou. Máme po přestávce a já volám pana poslance Radovana Vícha. Slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer po druhé. Ještě jednou, dobrý večer vám taky přeji. A já jenom upozorňuji, vážení posluchači, že můžete psát SMSky nebo volat na telefon 731 720 756. Do této doby nepřišlo zatím nic a teď už je prostor právě pro vás. A než něco přijde, tak já bych se pana poslance zeptal na další takovou záležitost, která by mě zajímala. A to je, já už tady někdo volá, tak já vemu telefon, jo? Slyšíme se? Dobrý večer. Ano, slyšíme se, dobrý večer. Tady posluchač z východních Čech, chtěl bych pozdravit vás oba. A mám takový dotaz na pana Vícha, nebo Víchu, jinak se to skloní asi Vícha. Ohledně SPD, dočetl jsem se včera na jedné alternativě, o tom, že kandidát SPD do senátních voleb, nějaký pan Luděk Kulá, Chile obchoduje s Českou televizí a s Českým rozhlasem, protože vlastní jakousi bezpečnostní agenturu Indus, myslím, že se jmenuje. Chci se zeptat, protože víme, jaký vztah je Český televize i Českého rozhlasu k SPD a obráceně. Chci se zeptat, jestli to není pro SPD jakýsi něco takového prostě nedobrýho vůči jejich voličům, aby si voliči neřekli, že to prostě není to tak asi dobrý. No. Víme, jak voliči, já vím, že biznis je biznis, ale prostě politika. Takže bych se chtěl zeptat hosta, jaký má na to názor a o co vůbec jde. Děkuju a nashledanou. Díky za otázku. Nashledanou. Takže děkuji za ten dotaz. Já se budu snažit odpovědět stručně. Pan Luděk Kulá je bývalý generální ředitel vězeňské služby. Je to kandidát do Senátu za nějaký obvod v Praze. Nejsem si zcela jist, za který. Chtěl bych jenom říct, že jsme demokratická strana a pokud on je kandidátem do Senátu za SPD, tak prostě musela proběhnout jednání na úrovni regionálních klubů, popřípadě oblastních organizací a jeho kandidatura musela být schválená předsednictvem. Já bych chtěl říct, že jsem členem předsednictva v podstatě asi 10 dní. Takže já jsem u toho nebyl. Každopádně nemám informace o tom, že by byl vlastníkem nějakých těchto agentur. A vím jenom o něm to, že je členem naší programové komise, kde se zabýval problematikou vězeňství. Podle mého názoru má plnou důvěru předsednictva, pokud jeho kandidaturu schválili. A nejsou mi známe žádné informace, o kterých posluchač se zmiňoval. Zeptám se na to na předsednictvu 31.7. a pokud na sebe nechá posluchač e-mail nebo sleduje facebookové stránky moje, tak mu na to velice rád odpovím, pokud budu mít dostatek těch informací. Samozřejmě, pokud by se to potvrdilo, je to problém, ale nedomnívám se, že tyhle ty věci jsou mě založeny na nějakém pravdivém sdělení. Chtěl bych jenom říct, že je nás dneska 12,5 tisíce v našem hnutí, neustále noví lidé přicházejí a pár lidí prostě muselo odejít. Jo. My nejsme ani rasisté, ani extrémisté a tito lidé od nás prostě byli vyloučeni členskou základnou nebo regionální konferencí a zakládají různá v sociálních sítích různé stránky, kde proti nám brojí a
My o tom víme, vedeme si to v patrnosti a já si myslím, že tento podnět může být a na základě nějakého tohoto sdělení, nějakého tohoto člověka na této skupině nějaké sociální sítě. Takže to je z mého pohledu stanovisko k panu Luďku Kůlovi. A na podobný dotaz nám přišla SMS-ka od posluchače Martina, který se ptá, zdali je vám známo přesně to, co jste říkal, že na Facebooku proti vám strašlivě brojí jakýsi člověk, který zřejmě byl vyloučen z kandidátky nebo se nějak prohřešil. A on říká, tady píše, dobrý den, dobrý večer. Co říkáte na to, že proti SPD se objevují články na Facebooku bývalých členů, kteří se dokonce chystají na nějaký sraz v Ostravě. Víte o tom něco? Martin z Jižních Čech. Vím o tom, nebudu jim dělat reklamu, jakou založili facebookovou stránku. Jedná se o veřejnou skupinu, kde se združují tito vyloučení bývalí členové. Chtěl bych jenom říct, že tenhle ten člověk je bývalým členem, zřejmě se bavíme o tom stejném člověku, já mu nechci dělat reklamu, který je bývalým členem brněnské organizace a vím, že tam byl vyloučen, vím, že tam bylo medializováno nějakým způsobem to, že přišel na jejich poslední regionální konferenci a tam si různě lehal, až muselo k jeho vyvedení být zavolaná policie České republiky. My o tom člověku víme. My ho samozřejmě pozorujeme, stahujeme ty všechny věci, ty nepravdy, ty špíny, co tam dává a v případě, že to překročí určitou mez, tak předáme to našim právníkům a jsme připraveni podat nějaké trestní oznámení nebo nějakou žalobu prostě za nepravdy, které jsou vůči našemu hnutí zveřejňovány na sociálních sítích prostřednictvím tohoto člověka. Z toho vychází i další dotaz. Dobrý večer. Dočetla jsem se na internetu, že volební lídři SPD musí dávat peníze, aby byli zařazeni na první místo. Je to pravda, anebo to je opět nějaká lež? Marcela? Musím to jednoznačně odmítnout. My jsme hnutí, které je od roku 2015 založeno, začínali jsme se svýma prostředkama a všechno jsme do toho dali ze svých peněz, veškerý úsilí. My jsme si to všechno odřeli na těch volebních kampaních, ať na těch prvních krajských volbách, nebo potom na těch sněmovních. A dneska jsme politický hnutí, který hraje první ligu. My jsme vydělali 177 milionů, který nám postupně nabíhá podle zákonu o politických stranách na účet. Nemáme z toho žádný profit osobní. Naše předsednictvo rozhodlo o tom, že na volební kampaň dá 25 milionů korun. A je to jenom o tom, že jednotlivé kraje si předjednali v oblastních organizacích jednotlivé posty na kandidátkách. Já můžu za sebe říct, protože já jsem předkládal předsednictvu kandidátky za celý Liberecký kraj, že nikdy jsem nikomu neřekl o tom, že by měl nějakým způsobem k tomu přispět nebo dávat nějaké peníze. Je to na věci těch lidí, jestli oni si zaplatí billboard ze svého ještě navíc, kromě toho, co my s tím kampaně, co nám zabezpečí Praha, anebo jestli si ty kraje schánějí sponzory, jako je třeba náš příklad, protože my nečekáme na to, až nám předsednictvo přidělí nějaký kredit na to, abychom si mohli ještě doplnit tu volební kampaň v rámci krajů. Jinak bych chtěl říct, že náš volební štáb velice promyšleně zorganizoval celou volební kampaň, protože dneska víme, že politický marketing to je prostě nástroj, kde víme, jakým způsobem oslovit voliče, jakým způsobem to udělat, ale abych odpověděl na dotaz toho posluchače, musím to jednoznačně odmítnout. Pokud se to někdo děje, rádi bychom věděli, kde to je, abychom se na předsednictvu poradili, jakým způsobem nebo kdo tyhle věci prováděl, ale z mého pohledu je to naprostá nepravda. Já si nevzpomínám, že by někde na předsednictvu nebo na grémiu nebo našem poslaneckém klubu padlo to, že si má někdo něco platit za to, aby byl první nebo druhý na kandidáce. Prostě takhle to prostě není.
my jako poslanci dáváme na naše krajské účty určitou část z našeho poslaneckého platu, takže ty kraje mají dostatek finančních prostředků na svůj vlastní provoz a do toho ještě dostanou podle velikosti krajů a podle počtu kandidátek další peníze nebo kredity z předsednictva. O tom, kolik to bude pro jednotlivé kraje, bude rozhodnuto na předsednictvu 31.7. tohoto roku, pokud se nepletu, těch finančních prostředků bude dostatek. Volební kampaň je zabezpečena centrálně a pokud si to někdo chce doplnit nějakým způsobem z kraje, je to jenom na jeho osobním uvážení, jakým způsobem se k tomu postaví, jestli si ten lídr zaplatí nějaký svůj billboard, prostě do toho my jim nemluvíme, alespoň v našem kraji, ale musím jednoznačně odmítnout to, že by někdo bylo někomu řečeno, že musí zaplatit za to, že je jedničkou na nějaké kandidáce, tak to vůbec není. Ani já jsem osobně, musím říct, za Liberecký kraj nezasahoval ani v jednom případě do toho, aby se změnilo nějaký pořadí lidí na kandidátkách, tak jak mi to ty oblastní organizace předložily. Já jsem k tomu dal jenom průvodní spis s tím, že souhlasím. Dovezl jsem to do Prahy a Tomio Okamura, kandidátku Libereckého kraje, během 20 minut podepsal bez jakéhokoliv dalšího komentáře, aniž on by do toho zasahoval. Takže to je z mé strany k tomuto dotazu. Já se k tomu ještě vrátím, ale teď máme telefon. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, Žárka z Polabí. Já jsem chytla pouze závěr první hodinky vašeho vysílání, ale chtěla bych se dostat u pár věcí. Jednak by mě zajímalo, hlavně váš názor, pane Kapale, a také váš, pochopitelně, pane Víchu, na paní Maláčovou. Já jsem se dočetla, že ona má vzdělání na nějakých amerických univerzitách, ale už nikdy jsem se dočetla, za to vzdělání je akreditované u nás v České republice. Myslím si, že by ministerstvo spravedlnosti, kam ona teda míří, měla znát určitě poměry ve státě, který bude zastupovat. Takže se nejsem jistá tím, a tím, jestli splňuje tu akreditaci, tak pokud to víte, jestli byste mi k tomu mohli něco říct. A moje druhá otázka se týká iniciativy Žít Brno, kde pan Matěj Holán vyjádřil takovou myšlenku, že by mohl přijmout několik desítek migrantů. Předpokládám, že asi je nechce mít ubytovány doma, že by je sám živil a šatil. Ale když vláda vlastně vyhlásila, že žádné migranty brát nebude, tak mě zajímalo, jak to pán může tímto způsobem říkat, že osloví pana Conteho a ty migranty sem vezme. A třetí věc, taková stručná, když se zamyslím teď na tou nejpalčivější otázku, což je ten HLA systém, kde vlastně lidi, kteří si vybudovali baráky, zůstanou možná i bez domovci, tak by mě zajímalo, kde je spravedlnost a proč se to takhle řešilo, když vlastně ti lidé nespáchali nic špatného. A když se vzpomenu zpátky několik let, tak byla taková doba, kdy Romové odjížděli hromadně do Velké Británie, tady vlastně co mohli, tak rozprodali z bytů nebo zničili a potom, když se úspěšně vrátili, tak dostali na byty. Takže by mě zajímal váš názor na tohleto, na tohle tři otázky. Děkuju. Takže já bych jenom, když dám slovo panu poslanci, tak bych jenom upozornil, že paní Maláčová by neměla být ministryně spravedlnosti, tím by měl být po paní Taťáně Malé. Tak. Ano, promiňte. Tak, ano. Pane Víchu, prosím, teď můžete odpovídat. Já děkuji posluchači za dotaz a je škoda, že nás tu první hodinu neposlouchala, protože my jsme se každé této oblasti věnovali podle mého úsudku minimálně 10 minut. Jo. Takže já bych se opakoval a zkusím to teda nějakým způsobem zjednodušit. Opravdu jsme se o tom bavili první část obsáhle o všech těchto třech tématech. Jana Maláčová je z mého pohledu člověk, který prosazuje myšlenky Aspen institutu, člověk, který jejíž manžel je Aleš Chmelař, což je zmocněnec vlády pro evropské záležitosti. Nedokážu si představit, neznám ji po odborné stránce, nevím, jestli toto vzdělání je akreditováno. Na druhou stranu je vzdělání patent na rozum. Já chci říct jenom to, že je rozdíl mít práva nebo Plzeň, a plzeňská práva je rozdíl v tom, jestli někdo... Podívejme se na pana Hamáčka, jo? Ten žádný vysokoškolský vzdělání nemá a nikdo to po něm ani nebude chtít. Jo? Ale je to i bývalý místopředseda vlády pan Čunek. Jo? Podívejme se i na ostatní. Jo? Prostě já nevím, jestli tady je nějaký hon na červenice kvůli vzdělání. Na druhou stranu tyhle ty různá vzdělání,
těch humanitních oborech, jo, kdy já prostě na to mám svůj názor. Jo. Já třeba mám vysokou školu, což jsou exaktní vědy, já jsem původem strojař, začínalo nás 30 a končilo nás, myslím, asi 11. Jo. A to o něčem svědčí. Jo. Dneska prostě jsou věční studenti, kteří nějakým způsobem prostě vystudují a studují třeba 6-8 let a často to jsou různé humanitní pseudoobory. Takže já nejsem schopen vám odpovědět na to, jestli paní Jana Maláčová je dostatečně akreditovaná. Co se týká Žít Brno, jo. Tak k tomu jsme se také vyjadřovali. Jo. Dneska je 8 měst, to není jenom Žít Brno, a já jsem je tady jmenoval, kde primátoři oznámili, že jsou pro přijímání migrantů. Jo. A jako za sebe musím říct, že jsem jednoznačně proti jakýmkoliv přijímání těchto migrantů. A Andrej Babiš v této souvislosti jako začíná přebírat retoriku SPD, aby si udržel přízeň svých voličů. Teď on byl přece ze začátku také proti přílivu těchto migrantů. Jo. A tohle to bylo vždycky naše téma už od roku 2015, kdy ta migrace kulminovala a dnes prostě trvale pokračuje. Takže já jenom k tomu chci říct, že Žít Brno nemá žádný mandát, aby jednalo s italským premiérem, prostě od toho je tady vláda a myslím si, že voliči dají jasně najevo při blížících se komunálních volbách, jakou politiku v rámci migrace chtějí přijmout a myslím, že to nebude jenom Brně, ale že to bude i v těch ostatních 7 městech, kde chtějí nějakým způsobem přijímat migranty. Bavíme se o těch městech statutárních, to znamená o těch 8 z těch 28. Co se týká H-systému, no tak my jsme to tady probírali zdlouhavě, prostě pro nás to je naprosto nepřijatelný, že od roku 89 jsme zadřeli do takovéhoto právního marazmu, že právně je rozsudek správně, ale lidsky celá špatně. Jo. Prostě když si někdo dvakrát nebo třikrát koupí byt a nakonec prostě po 20 letech právních bitvách musí dokonce měsíce vystěhovat, nemá zastání, prostě je to lidská tragédie. Do toho zasáhla amnestie pana Klauze, která v podstatě osvobodila kromě pana Smetky celý ten zbytek toho představenstva, toho H-systému. Dneska víme, že dva právníci mají 3 názory. Vycházíme zatím z těch informací, které přinesly média. To řešení má neodkladný účinek. Já jsem to tady říkal, ty lidi se prostě do 23. srpna vystěhují a hotovo. To je prostě pro nás nepřijatelné. Mně je obrovsky líto těch lidí a v podstatě to, že oni podají žalobu k ústavnímu soudu anebo k Mezinárodnímu soudu pro lidská práva, to se může táhnout měsíce a roky a nic to nemění na tom, že oni do 23. srpna se musí vystěhovat. Je tady pochybení státu, je tady zřejmě pochybení toho správce konkurzní podstaty, je tady pochybení zřejmě i to bývalého představenstva stavebního bytového družstva Sever. Vycházím z toho, jaké informace máme. Teď se do toho vložil pan mediátor Andrej Babiš, který to chce nějakým způsobem řešit. Já si myslím, že hlavně pochybení je na úrovni našeho státu, který prostě nechal 20 let, já teď se omlouvám za ten výraz, nic lepšího mě nenapadá, tuto kauzu vyhnít a dnes prostě během 3 neděl dochází k tomu, k čemu má dojít. Takže to je můj pohled na H-systém. To řešení, který nabízí pan Hamáček, že jim nabídne 17 bytů ministerstva vnitra, nebo že jim ministerstvo práce sociálních věcí dá 50 000, co se dává prostě lidem, kterým uplaval barák nebo vyhořel, jo, anebo 17 garzonek na Kokořínsku, jo, za minimální nájem. To tu problematiku neřeší. Jo. To prostě je problém, kde ty lidi do toho dali celoživotní úspory. Dneska se tam zabarikádovávají, vyhrožují tím, že ten dům podpálí, nebo že prostě si udělají nějakou újmu na zdraví a to je z mého úhledu prostě nepřijatelný a já jsem říkal, že my se o tom budeme bavit na našem poslaneckém klubu nebo na předsednictvu 31.7., jakým způsobem se k tomu postavíme v poslanecké sněmovně. Vstoupil do toho i prezident Miloš Zeman, takže myslím si, že ta kauza bude teď dostatečně medializovaná a budou moci občané našeho státu vidět na vlastní oči, co se bude dít a jaký bude přístup jednotlivých politiků a politických stran k tomuto problému. Já bych jenom dodal, že paní Maláčová studovala na školách, které založil univerzitách George Sereš a já také nemám informace o tom, jestli tyto školy jsou uznávané v České republice, ty tituly, a podobně jako není uznávaná panevropská univerzita v Bratislavě, kterou údajně vystudovala, nebo kterou vystudovala paní Taťána Malá, tak tady u nás ten titul uznávaný nebyl.
takže já nevím, jestli to je uznaný, ale každopádně souhlasím s panem poslancem, že on ten titul vůbec neznamená inteligenci a schopnost. Já znám spoustu lidí, kteří jsou velice schopní, velice fundovaní, úspěšní a mají střední školu, a na druhou stranu znám spoustu vysokoškoláků s tituly, kteří nejsou schopni se nijak jinak uživit, a jsou to většinou, jak říkal pan Vích, teď novodobí studenti humanitních věcí, protože to je něco příšerného, co se tam teďka studuje, tak které se kromě neziskovek nemají na trhu práce žádnou cenu. Takže takhle k tomu bych to jenom asi doplnil, paní Šárko. Dobře, děkuji. Já jsem právě tohleto měla na mysli, že ani nebylo nikde specifikováno, co studovala paní malá, přesně jaký obory. A vím, že právě o tom mluvíte, že teď v současné době jsou takové pseudo obory právě vybírány tady v Čechách. Takže to mě strašně zajímalo, jakou specializaci jako studovala, pokud by to takhle šlo někde zjistit. A já už se ještě tak dohledám, pokud něco. A u paní, ta pan Evropská univerzita, ta proběhla všude, že vlastně jako by to nebylo akreditováno. Tatiana Malá, ano, a u téhle té paní Maláčové, tak tady prostě proběhlo nebo americké univerzity, ale nic víc, ani konkrétního. Takže to jsem jenom já prostě na mysli, jestli ona zná dostatečně tady to zázemí českého státu, jestli zná dobře tu sociální problematiku, aby ji mohla dost objektivně a spravedlivě řešit. To mě jakoby zajímalo. To já se taky pochybuju, abych se vám přiznal. No, takže tak. A u toho hlásí se možná poslední taková reakce, co jsem vyčetla tedy z těch různých článků, tak ti lidé vlastně dělali akorát to, co jim třeba řekli soudnější instance, takže ti lidé vlastně byli tak nějak dezinformováni o tom, co by měli dělat, a teďkom by za to měli platit oni. Myslím si, že by tam měl hlavně míst kůži na trh ten, kdo jim vlastně dal tu falešnou naději a kdo jim tohle to říkal, to je v pořádku. Takže si myslím, že by tam měli padat hlavy ještě od nějakých těch úředníků, po případě soudců dalších, kteří jim ty informace dali. To je můj názor. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Ano, dobře, děkuji vám za odpovědi. Přeju hezký večer a budu poslouchat. Mějte se krásně, děkuju. Tak a já počkám, až paní Šárka to položí, aby vzal další telefon. Tak, teď se to stalo. Tak, teď beru další telefon. Dobrý večer, slyšíme se? A pán to nevydržel. Takže prosím vás, pán, který teďka volal, nebo paní posluchač, nebo posluchačka, která teďka volala, tak zavolejte znova, protože už teď je právě volno, jinak budu vemu SMS-ku. Té SMS-ce napsal nám jí: Dobrý večer, pane Vladimíre a pane Vícho. Já také kandiduji na Jižní Moravě a nikdo po mně nechtěl ani korunu. Souhlasím s panem Víchem. S pozdravem a přáním hezkého večera, Leoš Budský. Pane Hvíchu, já to doplním. Já jsem byl požádán, abych pomohl jako nestraník, nečlen hnutí SPD, jako nezávislý, abych pomohl ve volbách, komunálních volbách, kde jsem už řadu volebních období zastupitelem. A já jsem souhlasil, i když jsem původně nechtěl, tak jsem souhlasil. A rozhodnutím Středočeského kraje a pana Okamury mi bylo řečeno, že budu postaven jako lídr kandidátky. A nikdo na mě nechtěl ani korunu. Naopak, když jsem s tím souhlasil, tak byli velmi a velmi vděční a poděkovali mi. Takže ty řeči o tom, že se kupujou místa na kandidátkách, stejně jako pan Leoš Budský, i já považuji za účelovou lež a snahu poškodit SPD. Děkuji vám za ta slova. Já jsem rád, že to nezdílím tento názor jenom já, ale že děkuji i za tu SMS-ku od toho posluchače. Já jenom tím chci říct, že v současné době peníze nejsou tím hlavním asi problémem hnutí SPD. My potřebujeme zásadně způsobem zkvalitní členskou základnu. Chtěl bych říct, že my máme spoustu sponzorů tady v Libereckém kraji, kteří nám ty peníze dávají, ale chtějí zůstat nějakým způsobem, nechtějí se medializovat, takže říkám, je to na vedení těch krajů,
a je to i na rozhodnutí předsednictva, kolik těch peněz dají na ty jednotlivé kredity do těch krajů, ale chtěl bych říct, že opravdu 25 milionů korun předsednictvo uvolnilo na volby do komunálu. Samozřejmě podstatná část toho jde za billboardy, které zatím jsou vidět minimálně, ale bude to stoupat jako zásadním způsobem. Budou jich stovky v září a říjnu. Do toho jiným způsobem se bude řešit kampaň v Praze, Brně a Ostravě, protože tam prostě potřebujeme zásadním způsobem uspět. Víme, že naši voliči jsou převážně nebo nejsou tak profilovaní, nebo nemáme takovou podporu ve velkých městech do 100 tisíc nebo nad 100 tisíc obyvatel, takže tam ta kampaň také bude muset jít trochu jiným směrem, i co se týká těch témat, protože víme, že prostě i ta Praha, i to Brno, i ta Ostrava je multikulturní město, kde je řada vysokých škol a jsou tam voliči i jiných politických stran a hnutí, takže vím, že těch peněz není nikdy dost, ale není to o tom, že by se jednotliví lídři v těch oblastech, co chtějí kandidovat, nebo je ta členská základna zvolila, dala jim důvěru k tomu, aby byli lídři na těch kandidátkách, takže by měli nějakým způsobem se podílet na financování té kampaně. To opravdu, to je pro mě prostě nová informace. Tak máme tady další telefonát, slyšíme se. Slyšíme, hezký zdravím, večer, Pepo. Přeju do studia. Pepa ze severu, dobrý večer ještě jednou. Zdravím pana Vícha Radovaná, zdravím vás, vážený pane Kapal. Chci se zeptat pana plukovníka, jestli, že já taky ještě jsem takový okraj toho libereckého kraje, jestli se do budoucna počítá s otevření nějaký pobočky v České Lípě. Jako SPD. Jako členskou základnu nebo oblastní organizace SPD? Ano, nějakou tu oblastní, jestli by se tady bude něco plánovat i v České Lípě. Můžu odpovídat teda rovnou, jo, pane redaktore. Ano, takže já bych chtěl říct, že a teď prozradím něco, co jsem chtěl říct až po 31.7. My máme podanou kandidátku pro volby do komunálu v České Lípě. Budeme zde velice rychle zřizovat oblastní organizaci, protože tam máme velkou podporu. My tradičně na Českolipsku dosahujeme nejlepších volebních výsledků v rámci všech bývalých okresních měst. Je to i tím, že je to už blízko Ústeckého kraje. Chtěl bych říct, že pokud posluchač má zájem o členství v našem oblastní organizaci v České Lípě, má dvě možnosti. První je www.spd.cz, přidejte se k nám. To vyplní, naši lidé se mu ozvou. Druhá je napsat přímo e-mail Česká Lípa bez apostrof, dohromady všechno malý, @spd.cz a naši koordinátoři a členové se mu ozvou a budou kontaktovat se žádostí jeho případný členství. Takže to není o tom, že bychom na Českolipsku neměli členskou základnu nebo nějakým způsobem to tam opomíjeli. Možná nás není tolik vidět, ale skutečnost je taková, že tam máme velmi mnoho členů, velmi mnoho příznivců a dosahujeme tam velmi vysokých volebních výsledků. Pepa ze severu už členem SPD je a právě o tom neví, že by se v České Lípě byla dřív ta okresní nebo městská organizace. Oblastní, tak teď to ví. Tak podíváme se na další SMSku. A pět moment, já si to jenom píše nám pan Jaroslav, který se ptá, dobrý večer, co SPD bude dělat s tím, že jim chystají na ně podávat žalobu různí političtí odpůrci pro vyjádření pana Okamury kvůli letům, že to nebyl koncentrační tábor. Víte o tom něco? Ptá se posluchač Jaroslav. Tak já nevím o tom nic, že by bylo podané trestní oznámení na Tomia Okamuru. Já bych řekl, že to je od začátku nějakým způsobem zpochybňováno. On se vyjádřil pouze v tom, nám jde o tu pietu, jo, která je v rámci těch let. Jo. To znamená, že kdysi to byl, nikdo nespochybňuje to utrpení těch lidí v těch letech. Nám jde o tu skutečnost, že
ten vepřín, který zasahuje do toho tábora jedním cípem, kde je v podstatě pár plechů a volná plocha, mohl být odkoupen řádově, já nevím, za 1-2 miliony korun, ale pan ministr Herman ohodnotil tu plochu celého toho vepřína na 80 milionů korun, včetně toho zařízení za dalších 100 milionů. Přitom víme všichni, co je vepřín. Jo. Vepřín je prostě pár plechů, pár ohnutých trubek, pár kubiků betonu a celkově to potom spočítali včetně toho ušlého zisku na 420 milionů a vláda to prostě zaplatila. Jo. To je z našeho pohledu prostě nepřípustné. Dokážeme si jistě představit, jaké tam mohou být vazby a proč to vlastně takto bylo a co vlastně k tomu vedlo. A to je to, co my jsme od začátku tvrdíme a nějakým způsobem zpochybňujeme. To, že někdo se někde vyjádřil k tomu, že to byl pracovní tábor, ono ve skutečnosti v první řadě byl pracovním táborem. Akorát potom to přišlo teda rozhodnutím někde Himmlerovým rozhodnutím někde v roce 42 nebo 43 po to vedení celého koncentračního tábora. Je skutečně neštěstí to, že tam 300 romských dětí zahynulo na tyfus, to je prostě, to nikdo nespochybňuje, na další choroby. A ten zbytek potom byl odvezen do různých koncentračních táborů, kde byli prostě umučeni, splinováni a tak dále. Takže já nevím nic o tom, že by bylo podané trestní oznámení na pana Okamuru. Pokud by bylo trestní oznámení podané, ale říkám, já o tom nevím, tak prostě budeme se všemi možnými prostředky, nebo zřejmě teda pan Tomio Okamura, bránit, ale nevím o tom, že by na něj bylo podáno trestní oznámení. Oni s tím některé strany před volbama vyhrožují. Nicméně já jsem četl, pane poslanče, že vláda zaplatila 450 milionů. No, vidíte to, takže ještě určitě víc. Takže vidíme, že co umí udělat prostě určitý člověk na určitém místě a myslím si, že to je druhá věc po církevních restitucích, která prostě směřovala k nějakému obohacení někoho nebo nějakého politického subjektu a to je prostě to, co my od začátku zpochybňujeme a to je vlastně důsledek celé té kauzy. Jsou to politické strany, které končí. Jo. Jsou to prostě politické strany, kdyby zítra byly volby, tak oni už tam nebudou. Jo. A prostě oni budou vytahovat neustále nějaké kauzy a udělají všechno pro to, aby se tam udrželi a my víme, že posilujeme a víme, že prostě to, co oni tvrdí, je nepravda, polopravda, nebo to je zkreslený, nebo je to nějaký neuvážený, vytrhnutý rozhovor z nějakého jako kontext z nějakého rozhovoru, které oni potom v rámci zprofanovaných médií umí prostě publikovat ve veřejnoprávní televizi, nebo i v různých médiích zpřízněných Bakalových a podobně. No. Takže to je moje vyjádření této věci. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Eva Svobodová Líčná, já vás všechny zdravím. Dobrý posluchače. Chtěla jsem se zeptat jenom na to, když se říká o té Marrakeši a Dublin a tady ty všechny pakty o nelegální imigraci, tak vlastně všechno bude nelegální. Jo? Takže vlastně všechno bude legální, takže nelegální imigrace nebude existovat. Tak já bych chtěla to vysvětlení. A jistě. Ještě teda tady, co se týká toho Žít Brna, tak to jsou gamneři, jako i celá ta vláda, to je prostě katastrofa. Jo, ale to Žít Brno, tak to si prostě žádá o to, aby tam byl nějaký teroristický útok, já nevím. A už aj to, jak tam byla ta hra v tom vaše násilí, naše násilí, no tak to je katastrofa. To mě připadá úplně katastrofální, já nevím. Dobře. Já teda odpovím, jestli můžu, děkuju paní Svobodové za ty dotazy, já se budu snažit odpovědět. Víte, nelegální migrace, jako my je v podstatě, oni je, Merkelová je všechny pozvala, oni vyplouvají v chatrných člunech na moře, je tam prostě pašerácký biznis, který podle nějakých střízlivých odhadů stál 7 miliard
euro, kolik na tom ty pašeráci vydělali. No a tam jsou ty lodě neziskovek, které pak dovezou do nějakého přístavu přes Středozemní moře do Itálie. V podstatě my legalizujeme jejich nelegální migranty, legalizujeme v rámci evropského azylového systému a podle výkladu evropského práva. Ten výklad toho evropského práva je rozdílný. Podívejme se na jednu stranu v Maďarsku plot a v Německu přijmeme všechny a přitom oboje to všechno dohromady je v pořádku. My říkáme od začátku, že požadujeme nulovou toleranci ilegální imigrace. Tady jde totiž i o zákonu slučování rodin a všechno to, co s tím souvisí. To znamená, my odmítáme legalizovat nelegální imigranty. To je celé, co my k tomu máme říct. Říkáme to od začátku, od roku 2015. Dneska samozřejmě už o tom mluví všechny politické strany. My si ale zatím stojíme, protože to je naše téma. A to je k té tématice nelegální imigrace. My stále čekáme, my nemáme nic proti klasické rodině, která utíká z válečné země zmítané válkou. To znamená táta, máma, syn, dcera, ale ty přece utečou nebo uprchnou do první svobodné země, kde ten válečný konflikt není a čekají, až přestane válka, aby se mohli vrátit domů. Takovým lidem je potřeba pomáhat. Ale my nebudeme pomáhat 25-letým mladíkům plným testosteronu, který neumí vzít do rukou ani nůžky. Jo. Prostě to je prostě ten principiální problém, který je. A když se podíváte na ty záběry v televizích, nebo tak prostě všechny záběry jsou na těhotné ženy a na nějaké malé trpící děti, ale už nikdo nevidí to, že 99% těch ekonomických migrantů jsou prostě jiná sorta. To je toho, o které jsem mluvil. Takže vezměme si, že to, co jsou starší... To mě je úplně jasný, tady toto. To mi je úplně jasný, ale jakože říkáte, že nelegální migranti a přitom všichni oni budou legalizovat. Pokud bude podepsán Dublin 4, tak ano. Tak bude k trvalýmu přerozdělování protože... migrantů a teď se jenom čeká na to, kolik to vlastně bude a za kolik se ty státy budou moct vykoupit. Jo? Zatím se mluví o 250 tisících eurech, jenom protože se vykoupíme, že se nechceme. Přitom oni k nám ani nechtějí. To je prostě věc, která je pro nás nepřijatelná a ten Dublin 4 se prostě blíží. A my s ním nebudeme souhlasit a podobně, pozor, podle Lisabonské smlouvy my budeme většinově přehlasováni, jo. Protože tam je buď to 62% státu nebo 55% populace. To je to, o čem hovoří ta Lisabonská smlouva. Takže to je to, proti čemu my od začátku brojíme a tvrdíme, že prostě jedinou možností je zastavit nulová tolerance ilegální imigrace, návrat azylantů, kteří neuspěli, to také neprobíhá tak, jak by mělo, ochrana vlastních státních hranic, podívejte se, co se děje v Rakousku, podívejte se, co se bude dít v Bavorsku. Víme, že naše země je průchodák, víme také o tom, že je potřeba jim vytvářet podmínky v jejich vlastních zemích k tomu, aby se tam prostě mohli vrátit. To jsou všechno prostě věci, které s tím souvisí a takovéto věci my bychom podporovali, ale nemůžeme nějakým způsobem souhlasit s tím, jakým způsobem se k tomu chová Evropská unie, která prostě tu imigrační politiku nezvládá. No to, a my stále s tím jednáme o tom, jakým způsobem by to mělo probíhat, ale vidíme, že se to všechno odsunuje a řešení na stole není. No. Takže já vám děkuji. Křížen, já fandím jako SPD a budu volit SPD, protože to je jediná národovická strana, že ano, jo? No, tak... Máte pravdu, jediná v parlamentu a vůbec jediná tady u nás volitelná strana, ano. Já to prostě takhle říkám lidem a ještě teďka jsou prázdniny, ale říkám si, já nemám internet nebo takhle, ale že to napíšu tuškou a chci to poslat jako na poštu, aby to se rozneslo tady všechno, napíšu to tuškou a na obecním úřadě to nechám rozmnožit, aby to prostě pošta roznesla, aby lidi otevřeli oči, protože to je dobrý, já nevím, jak to mám udělat, jo, protože mě to tak jako štve tady toto, že lidi pořád jsou slepí, nebo já nevím. No. Souhlasím s váma. A jinak, když se obrátíte na naší oblastní organizaci v místě, kde bydlíte, tak oni vám určitě rádi pomohou letákama a vším, čím byste nám mohla pomoct.
My jsme rádi za jakoukoliv pomoc, kterou nám lidi nabízejí. Musím říct, že třeba dnes se nám nabízejí lidi, že nám sami zabezpečí roznos letáků a tak dále. Pro nás je to prostě obrovská pomoc, která byť se nezdá, tak víme, že když my to necháme ten roznos přes poštu, tak prostě polovina těch letáků nebo možná ještě víc vůbec doručena není, protože víme, jakým způsobem to probíhá. Buď to se to tam hodí se všema letákama a ty, kdo vybírá poštovní schránku, tak to celý sebere a vyhodí, protože ho ta politika už nezajímá a přestává těm politikům věřit, protože vidíme, kam to dotáhli od roku 90 všechny ty tradiční strany. A nebo potom je ta možnost druhá, to je ta, že se to vůbec neroznese a rovnou se to hodí do kontejneru, protože SPD přece není, není to hnutí, které my bychom měli podporovat a vidíme, kdo dneska je ministrem vnitra a kdo má pod sebou Českou poštu. Jo. Takže děkuji vám za ty slova. Tak jo, já vám děkuji, protože musíme dát zase prostor jiný. Ano. Dobrou ano, noc, dobrou děkuji. Noc a mějte se hezky. Naschranou. Děkuji, naschranou. Tak mám tady SMS-ku dotaz. Dobrý večer. Jak se díváte, pane Víchu, na to, že bavorská strana už nyní prošacovává naše turisty v autech a my recipročně neděláme vůbec nic? Ptá se posluchač Zdeněk ze západních Čech. To je jednoznačný důsledek toho, že Bavorsko má strach o to, že bude mít nejhorší výsledek v blížících se komunálních volbách v Bavorsku, respektive zemských volbách v Bavorsku, protože tam neskutečně roste popularita AfD. Prostě to Německo tu migrační politiku dlouhodobě nezvládá a on musí udělat taková opatření, aby prostě tu podporu svých voličů nestrácel. Jinak to vypadá podle posledních volebních preferencí CSU, které ve spolkové země Bavorsko, že by dosáhly historicky nejhoršího výsledku od roku 1954, takže jestli si dokážete představit, co to znamená pro Bavorsko jako takový, který je tahounem celé země, protože tam jsou veškeré automobilky významné. Je to i to, že by v případě, že by on toto nezavedl, tak na jednu stranu by nezískal podporu nebo nestrácel by i nadále podporu svých voličů. Na druhou stranu je to zásadní problém s CDU a Angelou Merkelovou, která je samozřejmě proti tomu a dohodli se na tom, že do konce roku přijmou nějaká opatření zákona k tomu, aby prostě ta ostraha těch hranic nebyla. Na druhou stranu víme, že Schengen nefunguje a v podstatě všichni se to bojí přiznat, protože kdyby všichni zpochybnili Schengen, tak to je vlastně to, kvůli čemu ta Evropská unie vznikla. Že jo? Takže všichni vědí, že Schengen nefunguje, všichni dělají všechno pro to, jako by to neexistovalo, Maďaři mají plot, Rakousko má ostrahu hranic, Bavorsko má ostrahu hranic a my se tváříme, že se nic neděje a že tady máme 12 migrantů a čekáme na 13. A už to padlo v první části našeho rozhovoru, není to pravda. Jenom za prvních 5 měsíců letošního roku bylo zadrženo 1905 ilegálních imigrantů, kteří prokazatelně přešli přes naše území a byli zadrženi na bavorských hranicích. Takže já jenom chci říct to, že je to stanovisko naší vlády, hnutí ANO, Andreje Babiše a ČSSD s podporou komunistů, kteří se prostě bojí přijmout opatření k ostraze našich vlastních hranic, protože by tím zpochybnili naše členství v Evropské unii a mezi námi ta Evropská unie trošku orbočím stejně skončí, protože prostě takovým způsobem ta páchá sebevraždu prostě v přímém přenosu, ta výstavba multikulturního superstátu nadnárodního prostě nemá řešení. Dlouhodobě Evropská unie svoji roli nezvládá. Ano, a Bavorsko je před volbami, takže proto je tam to opatření, které tam je. Je to taková chytrá horákyně, protože to dělají ostrahu vlastních hranic, ale není ostraha hranic celého Německa. Horst Seehofer je ministr vnitra spolkové vlády, takže on si ta opatření přijmul a je to plně na nich. A u nás je to odpovědnost naší současné vlády a uvidíme, jakým způsobem se k tomu budou stavět dál, ale já si myslím, že časem stejně bude muset ostraha našich hranic nějakým způsobem proběhnout. Na druhou stranu je potřeba říct, že my na to nemáme lidi, jo? Protože naším vstupem do Schengenu v roce 2004 těch 4500 pohraničníků, který střežilo naše hranice, prostě bylo se rozptýlilo buď to do cizinecké služby, nebo byly prosíleny, nebo byly prostě
rozstýleni v policii, anebo odešli, byli propuštěni. No a naše armáda, tak jako když se zúčastňuje tolik zahraničních operací a je nedoplněná, tak prostě na dočasné posílení policie České republiky má schopnosti, ale po dobu řádově několika týdnů, možná měsíců, ale rozhodně netrvalé. Takže podle mě vláda si zadělává na nějaký další problém. Víme, že kvůli tomu jednala mimořádně Bezpečnostní rada státu a mají teda připraveno nějaké opatření, ale zatím to prostě není na pořadu dne, takže to je k tomu vašemu dotazu. Tak tady nám poslal poděkování za pořad vám i nám, Svobodnému rádiu, pan posluchač, stabilní posluchač Michal z Brna. Toho času nás poslouchá na Krétě, takže až z Kréty nám přišel poděkování za tento pořad. Zdravíme na Krétu. Tak doufám jenom, že tam nebudou na Krétě takové problémy, jako byly v Řecku. To bylo strašlivé, co se stalo v tom Řecku. A takže doufám, že tam si užije dovolenou dobře. Pane poslanče, poslední dotaz ode mě toho dnešního pořadu. Vy jste říkal, že pravděpodobně tento vládní slepenec nevydrží do konce volebního mandátu. Já si to myslím taky. Takže pokud by byly předčasné volby, šli by do toho SPD se stejnou nebo větší razancí, nežli teď v posledních loňských parlamentních volbách, protože to, co dělalo SPD, tak to bylo velice, velice náročné. Šli bychom do toho, my se předčasných voleb nebojíme. Rostou nám neustále preference, šli bychom do toho s velikou razancí. Máme výhrady k tomu, jakým způsobem je obsah programového prohlášení, protože to je slepenec různých levicových názorů a podobně. My jsme si představovali úplně jiné programové prohlášení. Máme tam výhrady, ať už to beru důchodama nebo regionálním školstvím nebo investicí do infrastruktury. Máme výhrady ke státnímu rozpočtu, kde je prostě státní dluh, který neustále roste. Je tam dotace do neziskového sektoru a podobně. To jsou věci, s kterými máme zásadní problém. Ale chci říct, že předčasný voleb se SPD nebojí. Rostou nám volební preference způsobem. Trvala doba pro schválení důvěry vládě. Tomu slepenci nedáváme v podstatě větší nějakou naději k tomu, že by skončilo v rámci celého volebního období. A pokud budou předčasné volby, je potřeba ještě říct, že tady je třetí varianta, to znamená třetí pokus, kdy nového premiéra by jmenoval předseda poslanecké sněmovny, to je potřeba také říct. A pokud by tomu tak mělo být, tak my bychom podpořili vládu za další vládu, ale i pouze vládu expertů s tím, že by obsahovala naše programové priority a v tom případě bychom to podpořili, ale jinak na ten váš dotaz. Nebojíme se předčasných voleb. Čím dál tím víc lidí se k nám hlásí, my máme neustále náběr nových členů a předčasných voleb se nebojíme a jsme připraveni k tomu, že při příštích volbách bychom uspěli ještě více, měli bychom víc poslanců a měli bychom větší sílu prosazovat náš politický program. Děkuji za všechno, co jste řekl a děkuji i za to, že jste si na nás udělal, pane poslanče, čas. Přeju vám příjemné parlamentní prázdniny a jakmile se zase objeví nějaké nové podrobnosti, tak bych se zase ozval, abyste u nás tady vystoupil. Ano? Děkuji vám pěkně, hezký večer všem posluchačům a přeji vám všem příjemné léto a doufám, že se zase někdy uslyšíme na vlnách Svobodného rádia. Určitě, určitě se uslyšíme, takže dobrou noc a vám, vážení posluchači, přeju také dobrou noc a doufám, že se vám další pořady dnešní i ty následující Svobodného rádia budou líbit.